Starý šedivý jáček stál docela sám v lesním zákoutí plném bodláčí, přední nohy široce rozkročeny, hlavu skloněnou na stranu a dumal. Chvíli si smutně myslel, proč? A pak zase nač? A jindy zase k čemu? Chvíle mi sám dobře nevěděl, o čem vlastně přemýšlí. A tak, když se přibatolol medvídek půl, byl jáček velmi rád, že může chvilku přestat myslet, a zachmuřeně mu řekl: Dobrý den. Jak se máš? řekl Medvídek Půl. Jáček zavrtěl hlavou. Vůbec se nemám, řekl. A neměl jsem se už dlouho. No, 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 řekl Půl. To je mi líto, ukaž se. Jáček se tedy postavil a smutně hleděl k zemi. A Medvídek Půl si ho obešel kolem dokola. Co pak se stalo s tvým ocáskem? Řekl s údivem. Co se s ním stalo? Řekl Jáček. Vždyť ho nemáš. Opravdu? No přece buď ocas máš, nebo nemáš. A ty ho nemáš. V tom se snad nemůžu zmílit. A tak co mám? Nic. Podívám se, řekl Jáček. Pomalu se otočil tam, co měl předtím ocas, a když ho nemohl dostihnout, Točil se na druhou stranu, až zase stál tak jako předtím, a pak sklonil hlavu a díval se mezi přední nohy a nakonec řekl s dlouhým vzdechem, myslím, že máš pravdu.